Drákula. Barvovat stačíme obrysy, ale všichni namalujou čarodějnice. Jak si myslíte, že vypadá? Pernikova chalupa. Zničená chalupa. Pernikova chalupa. To je pernikova chalupa. Věskyně. Věskyně. Důmruzy. Důmruzy, no. Na hradě. Na hradě, tak je to. Všichni tu naši, tak. A teď mi řekněte. První, přečti, co tam máš. Jo, klobouk. Klobouk. Divná. Divná. Stará. Stará. Koště. Lektvary. Kočka. Kočka. Zlá. Co? Zlá. Zlá. Klobouk s pavoukama. Klobouk s pavoukama. Vypadané zuby. Vypadané zuby. Bradavice. Bradavice. Koště. Koště. Kůlka. Kůlka. Dlouhý nos. Dlouhý nos. Vlasy. Vlasy, jako jaký vlasy? Že jsou úplně jako ty rezavý. Jo. Bradavice. Bradavice. Šaty. Dobro, a ti jste taky samozřejmě. Pisk. Takže to jsme viděli jako zaklela, ale tak to dopadlo. Tak to dopadlo. Pojďte sem, kluci. Tak to dopadlo, že ho čarodějnice se zaklela a Péťa zůstal teda Kristou, jo? Takhle si to měli vedle sebe, co vás můžu vyfotit, prosím vás, aspoň. Koukáme, klapka, jedem. Jauký, jau, jau, jau. Ne, no pustíš. Jinak, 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 tak, hotovo, amazej. Tak, dobrý, pojďte se, počkej. Tak se ukaž. A to se... Co to je? Co to je? Co to je? Co to je? Tak, dobrý, a co to je? Já si myslím, že ano. Tak, co to bylo? No. Tak já nevím, když jsme stále... Ty jsi to... A já lidi řek... Co si řek? Takže kluci, takhle... Ano. A? Kam ježíš? A ty jako nějak máme zachránit, ale to jsme nějak moc... Nevíte já? Ne. To jsme nestihli právě. Jste nestihli, jo. Dobře. Jste to teda udělali, jak byste chtěli. Tak, Onkele, pojďte se. Ticho, ticho. A kde jste taky? Chcete holčičky? Jo! Jo!
Čo si je zaklela? Co si je zaklela? Žáby. Žáby, tak šou holky. Kvák, kvák, kvák. A kdo je vysvobodí? Nikdo? Ne. Já jsem Rytka babička. Tak šou, kvák. A ty jste babička. Kája. Kája. Nebo ty nikomu, no. Učeme zpátky. Mama. Dobrý. Tak zapleskávat. Ahoj, chceš ty zátko? Ne, to jsou lény. Tak jo, takže kouzelný, tak se skáme a ještě...